Lidi, přihlašte odběr na tomhle tom kanále, pokud to přihlásíte, budou vám chodit videa a já na tomhle tom videu nebudu točit hry, budu tam točit normální videa, takže to, budu tam točit videa, třeba to, jako jsou vlogy, nebo jako je třeba nějaký oznámení, nebo tak a já se sama loučím a čau.